Berta Milštajnová se narodila v červenci roku 1841 ve Velvarech. Česká básnířka a spisovatelka, na kterou se dnes tak trochu zapomnělo. Ve své době ale patřila k velmi oblíbeným autorkám, zvláště u žen. Měla blízko ke Karolíně Světlé i Janu Nerudovi a také se významně podílela na vzniku českého emancipačního hnutí. Největší zápas ale sváděla sama se sebou. Její život zásadně ovlivnily zdravotní potíže a nenaplněná touha po lásce. Umírá ve svých 46 letech v srpnu roku 1887 v Praze. Jako fialka vykvetší v stínu, libým hlasem podobná pěničce, žila, básnila a povídky své skládala, nemajíc jiné náhrady za nepřízeň osudu, za odepřené radosti žádoucímu srdci než péro své. Jsouc od mladosti tělesní vadou sklíčena. Jí bylo umění útěchou. Napsal o ní literární historik a básník Bohuslav Čermák. Souhlasí s jeho slovy spisovatelka a publicistka Martina Bittnerová? Souhlasím, pro Bertu literatura znamenala únik do světa. V něm si mohla snít o hezčím životě a hlavně bez bolesti. O jaké tělesné vadě byla řeč? Berta měla na zádech viditelný hrb, protože se narodila tuberkulózní matce, která pár měsíců po narození Berty umírá. Svoji pravou matku Berta tedy nikdy nepoznala, ale kdo byl její otec? Její otec se jmenoval Leonard Milštajn a byl to okresní inženýr, který právě na Slánsko přišel z toho důvodu, aby se podílel na budování tamních silnic. Jaké bylo Bertino dětství? Její nevlastní maminka jim dokázala vytvořit harmonický domov a navíc Bertin otec byl docela zajímavý muž, samozřejmě nesmírně vzdělaný, ale zároveň prý velmi veselý až svérázný, takže prý u nich doma opravdu bývala vždycky taková přátelská vřelá atmosféra. Víme, jaká byla Berta jako dítě? Byla skutečně nemocné a jak se říká neduživé dítě. A kvůli tomu také nemohla chodit v podstatě do školy, nicméně rodiče se jí to snažili vynahradit, takže měla domácí učitele, učila se třeba francouzsky na klavír, takže určitě měla možnost rozvíjet ten svůj vnitřní svět, který byl velice bohatý. Píše se rok 1855, Berti je 14 let a právě pobývá u tety Svobodové v Praze a přichází k ním návštěva. Milá Johanko, konečně jste k nám našla cestu. Trávím teď dlouhý čas v krajině pod Ještědem. Chci zapomenout. Vím, taková ztráta převelice bolí. Věřím však, že vám pán Bůh zase požehná. Tetičko, promiňte, nevěděla jsem, že... Jen se pojď ukázat, děvče. Ruku líbám, milost paní. To je naše Berta. Přede mnou nemusíte mít ostych, slečno. A říkejte mi paní Johano. Ano, paní Johano. Berta je moje neteř. Stoná a je u mě na bytě. Odkud jste, slečno Berto? Z Jiřetína pod Jedlovou. Je to tam samý Němec. Berta chodila do německých škol. Ale česky dobře mluví. Doma jenom česky mluvíme. A české knížky čtete? Až tady u tety. Za chvíli bude mít přečtenou celou naši knihovnu. Rodiče mě poslali do Spotova ústavu, abych se tam vzdělávala a léčila. Spotův ústav je vyhlášený. Zatím se to nelepší. Musíš být trpělivá, Berto. No, Bertičko, když jste taková čtenářka, něco pro vás mám. Česká pokladnice. Kalendář? Je tam založená stránka. Božena Němcová, divá Bára? Znáte paní Němcovou? Teta mi o ní vyprávěla. Nečetla jsem však od ní dosud nic. Tahle povídka je o dívce, která měla kuráž. Až příště přijdu, povíte mi, jak se vám líbila. V Johaně Mužákové jsme asi všichni poznali spisovatelku Karolínu Světlou. V čem bylo pro Bertu toto setkání důležité? Ona jí ukázala, že žena má být energická a že si má jít za svým snem nebo za svým cílem
A navíc Karolina Světlá byla samozřejmě zapálená vlastenka, takže i v tomhle směru se stala Bertě Milštajnové vzorem. Ale jak jsme slyšeli, Berta v Praze pobývala především kvůli Spotově ústavu. O co šlo? Bylo to zařízení založené na hydroléčbě, kdy šlo o kombinaci koupelí, léčebného tělocviku a odpočinku na slunci. Pomohly jí tyhle procedury? Ona určitě pocítila nějakou úlevu, ale vzhledem k jejímu zdravotnímu stavu jí to zcela vylečit nemohlo. A jak to bylo s jejím vztahem k literatuře? Prohloubil se aspoň ten? Bezesporu, pomohl jí ten pobyt utříbit si vlastní postoje ke své nemoci a také k literatuře. Začala tedy psát? Ano. Třpitící v oku se slza zvěstuje ti, jak milovaná si byla. Drahá nám provždy, co žena, znajíc líbezně pěti. Dražší, co Češka, zdařilá dcera své vlasti. Zachvěl se, zatruchlil nad časným hrobem tvým národ. Oplakávat mu jest výtečnou básnířku, Češku. Opustila si sestry. Nestačila ti jich láska. To byla Bertina první báseň, která vyšla v roce 1862 v časopise Lada a dostala příznačný název Boženě Němcové. Berta jí věnovala této spisovatelce z toho důvodu, že ona v tomto roce bohužel zemřela. Měla na své první otištěné básně ohlasy? Ano, samozřejmě veřejnost i odborná veřejnost si všimla, že se tu na literárním nebi zjevila další autorka, ženská autorka, kterých samozřejmě v té době nebylo mnoho. Jaký byl její osobní život v této době? Ona žila se svojí rodinou v České Lípě a samozřejmě udržovala nadálku kontakt i s některými pražskými vlastenci a ve chvíli, kdy se přestěhovala do Prahy, tak už se dostala do takového toho úzkého kroužku nejenom ženských autorek. Do tohoto kroužku také patřila spisovatelka Eliška Krásnohorská, která na Bertu ještě po letech takto vzpomínala. Berta osobně upoutala mou sympatii hned na první pohled. Nemohlo jinak býti. Vedle snivé krásy Albíny, Bertina vychudlá postavička s nepěkněna vysedlými lopatkami a vpadlou hrudí, tvář chorobně bledá, smutný pohled očí zatrpkle pichlavých, které jakoby komusi nebo všem vyčítali, proč jest tak ubohá, i duté zvuky jejího hlasu hluboce, bolestně mě dojímaly. Jak nejlépe jsem dovedla, projevovala se mý přátelství a sdílnost. Vycítila, že nejsem z tvrdých lidí, kteří jsou sto přitěžovati nešťastnému bezcitností, a přilnula ke mně plnou důvěrou, svěřujíc mě i nejintimnější své stesky a tužby. Ze slov Elišky Krásnohorské je cítit určitá lítost. Byla Berta takto vnímána obecně ve společnosti? Bohužel byla, protože ta její rachitická drobná postavička většinu lidí upoutala na první pohled. Ale navzdory tomu se na spolkovém životě v Praze podílela dál a psala. Po věky věkův, jak to slovo děsí, vzduch hrobový nás náhle ovane a krev usty dá proudící v žilách a hrůzou srdce tlouci přestane. Po věky věkův, věčné, věčné žití, nám nekonečná kyne blaženost. Leč duši pojme strach před nekonečným a divá zmocní se jí zoufalost. Neříkej nikdy, že jsi věčně moje. Po věky věkův nikdy nevyslov. Dost na tom, kocháš-li tak dlouho, až tělo klesne v chladný temný rov. Tato báseň vyšla v roce 1865 v časopise Lada. To bylo Bertě 24 let.
Kde se v ní bralo tolik strachu z věčnosti a nekonečnosti? Vlivem svého zdravotního stavu si uvědomovala pomývost života. Jaký byl v té době její osobní život? Rodiče se přestěhovali z České Lípy do Prahy a ona s nimi spolu se sourozenci žila ve společné domácnosti. Dokázala se uživit svojí literární činností? Spíše bych řekla, že se v počátcích přiživovala, protože tehdy neprovdané dívky žily na úkor doslova svých rodičů, takže víceméně všechny své děti živil pan Milstein ze své penze. Čemu se Berta kromě psaní věnovala? Ona vstoupila do slavného spolku ženského amerického klubu Dam a na jeho půdě se konaly samozřejmě různé vzdělávací přednášky, byla tam i rozsáhlá knihovna a sama Berta na půdě toho klubu i několikrát přednášela. Píše se listopad roku 1867, Bertě je 26 let a právě ji předvolali na policejní komisařství. Slečno Milsteinová, jistě máte dostatečné povědomí o tom, proč jste byla na komisařství předvolána. Ano, pane komisaři. Nuže, kde jste byla 8. listopadu od 4. hodiny odpolední? Na Bílé hoře. Z výpovědi svědků a policejních orgánů na místě přítomných vyplývá, že jste se tam ještě s několika dámami z tak řečeného amerického spolku Dam zúčastnila pobuřujícího vystoupení. My jsme nepobuřovali, jenom jsme pověsili věnec na paměť. No právě. Na paměť koho jste tam ten věnec vystavili? Na paměť výročí bitvy na Bílé hoře. Nikoliv. To byla jen záminka. Ve skutečnosti jste demonstrovali proti císařskému majestátu a vládě. Stačí si přečíst, jak o tom referuje ten váš vlastenecký tisk? Pane komisaři, nikoho jsme pobuřovat nechtěli. Ale už se tak stalo. Co ta stuha na věnci s nápisem Vlasti nedáme ti zahynouti? Kde pak vám to tiskli? Ten nápis jsem já vyšila. Lžete, je to tištěné. Kdo byly ty další dámy? Jména? Předpokládám, že už je znáte. Já nikoho jmenovat nebudu. Slečno, nezahrávejte si se mnou. Na takové jednání je paragraf. Můžu vás strčit do arestu. Jak to s Bertou dopadlo? Vysloužila si arest? Původně byla odsouzená na 24 hodin vězení, ale nakonec se odešla jenom s pokutou. A měla ta účast na manifestaci pro ně nějaké další následky? Měla jenom pozitivní, protože byla veřejně oceněna pro projevenou statečnost a v důsledku jí to velice zvedlo sebevědomí. Těžila z toho i literárně? Ano, protože lidé, kteří do té doby nečetli, se začali zajímat o její tvorbu, kterou lze rozdělit na tři části. Jednak psala články, které se zabývaly často těmi ženskými tématy, dále se věnovala prozám většinou pro ženské nebo dívčí čtenářstvo a rovněž psala básně. Šedivý vlas. O, pověs, bledý hochu, proč šedivý tvůj vlas? Nad důmyslnou skrání tak záhy v barvě zhas. Hnal zlomysl tě světem, klíčila nemoc tě? Či byl si vyhnán z ráje své lásky bouřlivé? Rci byla kadeř temná, jak černý těžký sen. Či vlnila se světle, co jemný měkký len? Či stkvívala se zlatem, jak slunce jasná zář? Rci proč tak záhy zvadly, tvá kadeř a tvá tvář? Ty nemluvíš, i zastřený je utrpení den. Do srdce sněhy padly, na hlavu mlha jen. Tato báseň vyšla v roce 1872 v Bertině jediné básnické sbírce Pohrobky. Adresovala Berta tyto básně někomu konkrétnímu? Zřejmě jí inspirovala
láska k nějakému muži, ale tím, že se nám nedochovala její osobní korespondence, nevíme, o koho se jednalo. Dá se říct, že i ty básně byly určitou formou terapie? Domnívám se, že ano, protože ona si v nich mohla vykreslit právě ten milostný, hezký svět, který nemohla ve skutečném životě prožít. Co pro ně jako pro autorku znamenalo vydání básnické sbírky? Zaujala tím nejenom laickou veřejnost, ale všimla si i kritika, takže v tehdejších časopisech vyšly referáty této sbírky a dlužno říci, že byly velice pochvalné. Je zajímavé, že si k ní cestu mnohdy najdou i čtenáři dnes, protože to téma nenaplněné lásky má časový přesah. To je něco, co prožíváme v každé době. Jak se Bertina literární dráha vyvíjela dál? Vedle prozy a poezie se začala věnovat také tomu, že chtěla psát medailony v té době známých a zajímavých ženských autorek. Píše se rok 1880, Bertě je 39 let a už po několikáté navštěvuje spisovatele Jana Nerudu. Slečno Berto, mně se o té vaší studii už i zdá. Pane Nerudo, nedělejte si z toho hlavu, vy přece za nic nemůžete. Můžu, to já vás v psaní podporoval. Ale byla jsem to já, kdo za vámi přišel. Ta Christenová je tak svéhlavá herečka. Ale především skvělá spisovatelka. Za tu ji máme v Čechách vy a já. Kdyby věděla, jaký zdejší literátky podceňují, možná by byla pokornější. Všechny změny, na kterých paní Christenová trvala, jsem už udělala. Ano, ale jí to zase nestačí. Vyhověla jsem jí i v tom, co se mi jako autorce příčilo. Nyní chce, abyste vyškrtla všechny pasáže, kde ji citujete. To nechápu. Že prý by z toho mohl někdo vyčíst její samochlubnost. S citací? A další připomínky? Vy byste byla ochotna to zase přepisovat. To záleží na povaze těch námitek. Poslyšte, mě už jde z té ženské hlava kolem. A jsem přesvědčen, že už ani nelze její další připomínky zapracovat. Co by z té studie zbylo? Nejlépe by bylo, kdybychom tu marnou práci ukončili. Vyšla nakonec tato studie? Neruda se přičinil o to, aby studie nevyšla, protože mu to připadalo už trapné, neboť Ada posílala neustále nové připomínky, nebyla s Bertinou prací spokojená a jemu se přitom zase ta studie líbila a navíc hrálo roli také to, že Ada začala roznášet nebo vzniklo v ní určité podezření, že Neruda hájí Bertinu práci proto, že si ji chce vzít za manželku. Byla to pravda? Nebyla, protože on byl ctitelem Bertiny sestry Milady. V knize literárního historika a kritika Arné Nováka, nazvané Podobizny žen, se dočteme toto. Berta Milštejnová podivovala se sice srdečně vídeňské básnířce Adě Christenové, jíž také Jan Neruda přisuzoval velký význam lidský i umělecký, leč právě kladné rysy vlastní útočné pěvkyni ztracených ženských bytostí na dobro jí samé chyběly. Prudkost prožití, bezprostřední vztah k syrové skutečnosti, dravá naléhavost citu, důraz v protestu. Kde zdravá předměstská dcerka zběhlá v tržišti života i na divadelních prknech, vrhala se statečně a dychtivě do proudu. Tam neduživá slečna z maloměstské rodiny, úřednické rodiny, stála zádumčivě a bezmocně na břehu. Nikdy nevyplnil krutý osud její nejvroucnější přání, aby mohla říci to, čím se končí její nejlepší a nejupřímnější povídka. Již počítám jen dny, které žiju sobě. Pak budu náležeti jen jemu. Splnilo se Bertě tohle její tajné přání? Bohužel se nesplnilo. Zemřela jako svobodná slečna.
Jaké byly její poslední roky? Pokud jí to zdravotní stav dovoloval, věnovala se především prozaické tvorbě. Vyšly romány například Vlasti tobě nebo Na březích Nežárky, které cílily na ženské čtenářstvo. Byla u něj hodně oblíbená, dokonce více než Eliška Krásnohorská. Nicméně kvůli zhoršujícímu se zdravotnímu stavu musela se začít vyhýbat tomu společenskému dění a poslední měsíce před tou smrtí už byla upoutána na lůžko. Berta Milštajnová zemřela v srpnu roku 1887 v Praze. Bylo jí 46 let. Proč ji můžeme zařadit mezi osudové ženy? Ptám se spisovatelky a publicistky Martiny Bittnerové. Protože i přes těžký start do života se nikdy nevzdala a dokázala, že i člověk, který má takový velký zdravotní handicap, může najít své uplatnění a může se realizovat tvůrčím způsobem.